Dáš si na to brejle, jo? Jo. Já nevím, já jsem brždění neskoušel. Volísek. Yo, motherfucker. Jo. Tady hraje Fun. Marek. Dostávám přes piču. Jo. Marek vede 5-0. Můžete vidět. Já Bylo co neostří a nevím, jak se to dělá. Nevadí. vedu. Tady spí Kuba, který je trošku přišel z výletu. A tak. Můžu natočit ještě. Tady, no, chodbu radši ne. Tak. Tady je Jirkos. Teď bude Zajíc. Čau Zajíci, pozdrav Ahoj. do vlogu. Já točím vlog, já jsem profil. Zajímavé se nezatrženo verno. Ne, ze zavřenýma právě. Proto jsem ho neviděl. Proto jsem ho potřeboval, aby pozdravil. Tak, můžeme jít dál. To je chodba. Schody. Jo. Nevím, co mám říkat. Mrtě prdel. To nikdo není, tak nic. OK. Tak. Můžeme jít zpátky, to byl asi celý dnešní vlog. Room tour. Buňka tour. A tak no, tady je šlupka. Nice. A tady zase Bahďa. A už nic nenapadá, takže asi čokňuk. Pondělí za námi, speciálka EKXT lehký, večerní sušení taky. Já jsem teď byl balíček, tak se teď jdu zpátky na arénu. Dnešek relativně v pohodě. Včerejší Kazuma bombózní. A to pro dnešek asi stačí. Ostatní reakce nebudou, protože se na mě všichni vystrali, musel jsem jít sám. Kamarádi, fakt neuvěřitelný. No nic. Tak, dobrou noc pro dnešek asi. Jak se těšíš, ne? Jo, já mám rád výběhy jako. Máš jo? Jo, já se to vždycky jako užívám, vždycky úplně. No, to je dobrý. Tak sensor. Funa. Ty mrzko. Sláva, dívám se na video o hobby horsingu, kurva. Super. Tak, co říkáš na dnešní jízdu? No, oni stejně zdržovali, hlavně na Ty, jo? Ty Zajda? Jako dobrý no, až na to, že nás to trošku zdržovali si, ale nám to nevadí, on se ještě musí naučit, takže dobrý. Kurva, jo. To je to prostě A- tvrzení, ale... No to ano, ale já taky dobrý a zdržovali mě ve sezdech, musel jsem na ně čekat. A takže je závěr dnešní jízdy. Chci být na mor. A zdechneš první. Tak, zítra kontroláček. Váhňo, jak se... Ne. Jak se chce tobě? Tak, mi se vůbec nechce. Ale vyhraju, dal jsem si pestičku. A ne, zapomněl jsem na svou nástřelu. No. Máro, jak se těšíš? Boží! Ale ještě mám 2 minuty klidu a pak co, tyjo, tady zmagořím asi. Jo. Jaká je forma? Pěkně na hovno, jako vždycky. Ale prosím tě. Co jsi říkal teď? Jsem unavený. Jsem úplně v knize. Bahňa stále krouží.
Jedem, chudy, pojď. Ale máme tady terku ještě, no. Takže terka. Za 3 nebo za 2? Pojď, Jany. Ty vole, já nevím. Fun smrdí. A funguje to? Jo. A chce se mi blít, tak už nevím. Dělá Máro. Jo, budu jsem hodil. No, jako stačil by mi jeden závod. Takže dobrý. No, ještě si dám dneska 2hodinový kolo, tak jako na vyjetí a pak zdechnu. Na chuť. No, na večeři si dám. Ale Tak moudro. porazil jsem Funa. Klasika. Kdybych ho neporazil, tak končím s biatlonem. Takže dobrý. Nepočkej, jsi říkal minutu a půl, ne, že mu musíš dát. To bylo při tom závodě, ale to nevím, jestli se bude povedlo, protože to byla 6, ale Dal za 6? ne, že to bylo jako 6 takže tam Jo, je takhle. menší šance, že mu Já jsem dal za 6, gratuluju. Jo, gratuluju. A no a tak prostě, no, takže sranda a prostě po naučení bylo příště prostě dal se sunem před závodem, no. To je jeho peřiná pops. No, Fon dneska to. Fon. Spí bez toho? Ne, Fon dneska spí na střeše, tady má to Je, hele, usláno. Fune, peřiná pošta, tak se Tak mi rozdělá. dej sám a rozdělím se. Tak jo. Fone, proč nespíš na střeše? Protože nejsem debil. Jseš debil. Dobře, ale na střeše je to Tyjo, nezdá se ti, že to něco smrdí. No tak něco tady smrdí. Ty pič. Kurva. No co? Tak tady máme tak jako závěr videa, bude to trošku informační, protože jsem se rozhodl, dělání tady těch vlogů je taková spíš jako sranda, ale každopádně budu dělat spíš jako po nějakým delším časozběru, protože když jako stříhám tu druhou část toho druhého týdne ze soustředění, tak jsem tak jako zjistil, že těch videí moc tam není. Každopádně většina z těch videí je z kontroláku, který jsme měli, kde natáčela Klárka. A jinak zbytek je tak jako pozbíraný během 2 max 3 dnů, takže tam moc to není jako týdenní ze soustředění. Ten první aspoň byl, že jsem tak jako pozbíral každý den aspoň něco, ale teďko nic moc. No, každopádně teďko bude teda chvilku asi odmlka a bude něco ze závodu z Laťáku. Z takového tripu, který bude. No nic, no, takže tak nepředpokládám, že jste to moc užili, ale něco tam je. Slíbil jsem to, tak to dělám. No nic, takže tak. A můžete se těšit na nějaký další, nebo můžete se těšit. Určitě bude něco dalšího. Za nějaký týden, 2. Nic, tak jo. Tak se mějte.